Příjemný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Posloucháte Svobodný vysílač, jsme tu opět zpátky po 19. hodině, která právě odbyla. To znamená, že jsme tu s našimi programy. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a jsem velmi rád, že jste si našli čas pro to, abyste si nás naladili, abyste si nás pustili. Je dnes možné vyrobit kauzu na klíč nebo na objednávku? Mnoho z nás si jistě na tuto otázku odpoví, že ano. Příklad Aleny Vitáskové, bývalé předsedkyně energetického regulačního úřadu, je toho ukázkovým příkladem. Mnoho z nás má pocit, že naše justice vůbec není nezávislou a odpravit nepohodlného politika je více než snadné. Oni vám řeknou, koho máte milovat, koho máte nenávidět a lůza si tak vyventiluje své pozitivní i negativní emoce v rámci politiky. A o to přece jde, nebo snad ne. Ukáží nám figurku, do které se máme strefovat, na kterou máme plivat, kterou máme fackovat, zatímco ti v zákulisí členové té velké politické mafie vybraných policistů, vybraných státních zástupců, represivních složek, vybraných plukovníků, vybraných advokátů, privilegovaných podnikatelů napojených na státních zakázkách, spřátelných politiků a hlavně spřízněných novinářů a médií, se bude na rautech spokojeně usmívat a plácat po ramenou, jak lůza skáče podle námi naskriptovaného scénáře vyrobené kauzy, zrežírovaného a zorchestrovaného mediálního lynče. Pozornost je odvedená, lůze je předhozená oběť a mafie si může oddechnout, protože jejich o 10 řádů vyšších leváren, krádeží a podvodů si tak nikdo nevšímá. Zkuste nám skřížit cestu, vyrobíme na vás kompro, zinscenujeme mediální lynč, abychom vás zostudili a znemožnili ve vašem veřejném i osobním životě, poženeme na vás spřízněné advokáty, budeme vás předvolávat na výslechy u spřátelených policistů, jednoduše vás ekonomicky i lidsky zlikvidujeme, abychom ochránili naše mafiány a zločince, architekty tohoto systému, vzrostlého ze souručenství politiků a mafie, jehož základy byly položené v 90. letech minulého století. Jeden takový příběh vám budeme vyprávět právě dnes. Doktor David Rath, dříve úspěšný politik sociální demokracie, také ex-ministr zdravotnictví a ex-hejtman Středočeského kraje, právě na něm si lůza vybila svou frustraci z politiky, iluzi a představu o tom, jak systém údajně bojuje proti korupci, zatímco mafie krade a korumpuje dál v řádu několika miliard. Doktor David Rath je naším dnešním hostem. Pane doktore, vítejte u nás. Dobrý den. Kauzu David Rath si rozdělíme na celkem 11 samostatných kapitol, tak aby bylo pro nezasvěcené posluchače co nejlépe možné celé Rathově kauze porozumět. Kapitoly jsou následující. Za prvé osoby, za druhé politický rozměr, zejména ČSSD, za třetí metody sledování, za čtvrté záhady kolem zadržení, za páté důvody zatčení a motivy se střelení Ratha jednotlivými skupinami, za šesté pochybnosti kolem důkazů, za sedmé pobyt ve vazbě, za osmé majetky a pozemky vybraných osob, za deváté vybraní novináři, za desáté psychologové, za jedenácté justice a za dvanácté závěr. Připomínám, že jsem jenom prošel veškeré dostupné spisy, kompletní materiály na zpravodajských internetových médiích, včetně dobových článků, audionahrávek, výpovědi dotčených osob, včetně svědků, zainteresované firmy, osoby s nimi spojené, veřejné zakázky, jejich ocenění, včetně zpráv odhadců, policejní záznamy, firmy, data, čísla, osoby. Jednoduše kompletní materiály, abychom co nejvěrohodněji s panem doktorem Rathem jeho kauzu rozpracovali. Kromě kolosálních pochybností o celé kauze se vydáme i do zákulisí struktur politické mafie, zpravodajských služeb a sledovaček a práce organizovaného zločinu. A můžeme vám opravdu slíbit, že se dozvíte sakra zásadní informace, které vám změní vhled na českou politiku, pokud se dosud to nezměnilo. Ale nejprve se vás, pane doktore, zeptám, když se tak zamýšlíte nad okolnostmi, které vedly k vašemu zatčení a k těm důvodům se samozřejmě podrobně dostaneme, ale když to teď hodnotíte, ubral byste tehdy plyn, volil byste třeba i mírnější praktiky, anebo byste i tak šel do tvrdého střetu, do útoku kolem těch věcí, proti kterým jste tvrdě vystupoval ve zdravotnictví, speciálně zašlápl jste připravované kšefty určitých skupin. Šel byste do toho i teď takto razantně, kdybyste věděli, jaké z toho pro vás plyne riziko? Tak těžko říct, ale myslím si, že asi šel, protože ono je to povahou. Já prostě jsem taková povaha, že
mě nebaví sedět jenom v nějaké funkci, respektive vyškrábat se někam do nějaké funkce a tam spokojeně si užívat těch větších či menších výhod a prebend typu služební auto s řidičem nebo řekněme slušný plat, příjemná pracovna, cestování ve vládním speciálu. Prostě já jsem všechny tyhle věci bral jenom jako řekněme výrobní nástroj pro prosazování nějakých cílů. A vy jste to tady naznačil, těch cílů byla řada. Myslím si, že jsem patřil mezi nejviditelnějšího odpůrce například plošné privatizace nemocnic nebo plánu na privatizaci zdravotních pojišťoven, což je ještě snad horší a nebezpečnější než ty nemocnice, když obojí je velice nebezpečné. Dále v podstatě jsem se pustil do takového sporu a zápasu s tou farmaceutickou lobby. Já byl jediný ministr, za kterého vlastně výkonu funkce se zastavily náklady na léky. Ono z dlouhodobého hlediska jistě to nešlo, ale v tehdejší době při zadlužené VZP a při hrozícím bankrotu to byla v podstatě jediná šance, jak to krátkodobě stabilizovat a nastavit nový systém, což jsme začali. Čili je to povahou, je to v podstatě tím, že já nedokážu v podstatě, asi je to chyba ve výchově, já prostě nedokážu jet s někým na privatizaci zdravotních pojišťoven a jet s někým na privatizaci nemocnic a na jednu stranu veřejnosti bulíkovat nějaké nesmysly typu, vždyť je to vlastně lepší a vždyť je to v vašem zájmu, a současně si tím mastit kapsu, respektive dokonce uvolňovat někoho cestu k tomu, aby se řekněme z miliardáře stal multimiliardář, jo? Protože o to mají zájem hráči, kteří už jsou dneska velmi mocní a bohatí, ale jim to nestačí a chtějí být ještě mocnější a ještě bohatší prostě, čili já jsem si na to asi zadělal, bylo to příliš mnoho, řekněme, vážných témat, kazil jsem, řekněme, plány příliš mnoha mocným lidem, tak asi to bylo z mé strany trošku naivita. Já jsem si myslel, že žijem v zemi, kde prostě není možné vás odstranit, pokud neděláte skutečně nějaké zásadní prostě zločiny. A myslel jsem a byl jsem přesvědčen, že to, co děláme a jak fungujeme, je naprosto v pořádku a v souladu se zákony, ale je vidět, že prostě to tak není. No prostě, že když ta síla je proti vám, tak se ty věci dají překroutit, zveličit, dokonce některé i úplně změnit a vytvoří na vás příběh, kterému věří obrovské množství lidí. Protože je to už 7 let v rámci toho příběhu, musíme se vrátit na samotný začátek, postavit kulisy, zasadit postavy a vykreslit reálie té doby. 14. dubna 2012 v pondělí večer zadržela protikorupční policie pod vedením policistky Jany Šepkové a vyšetřovatele Pavla Ševcovice bývalého středočeského hejtmana a exposlance ČSSD doktora Davida Ráta. Spolu s vámi policisté zadrželi další 4 muže a 3 ženy. Petr Kot, bývalý poslanec ODS, Kateřina Kotová-Pancová, ředitelka nemocnice Kladno, Pavel Drážďanský, ředitel firmy Konstruktiva Branko, Tomáš Mladý, obchodní ředitel firmy Konstruktiva Branko, Ivana Salačová, ředitelka firmy FISA, později JP, Lucia Novanská, členka představenstva firmy ML Compet, také firma Erinis, dnes Aveza, a Martin Jireš, předseda představenstva firmy Puroklima. Dále byli stíháni na svobodě Václav Kovanda, manažer stavební firmy Pol, Jindřich Řehák, jednatel firmy Hospimet, a Jan Hájek, manažer společnosti P. Brown Medical. Den na to policie zasahovala také ve vaší hejtmanské kanceláři a v kladenské nemocnici. Podle šéfa útvaru pro odhalování korupce a finanční kriminality, tedy UOKFK, dřívějšího, tehdy Tomáše Martince, bylo do akce kolem zadržení vás a dalších 7 lidí zapojeno více než 100 policistů. Tak to je ten samotný základ této kauzy. Abychom systematicky postupovali celou touto kauzou a logicky rozplétali strukturu zpřízněných kruhů a propletených skupin, kdy se vyšetřuje David Rath, ale ve skutečnosti se zakrývají miliardové finanční toky z Hospimedu do N59, případně
dalších firm. Tak abychom to posluchačům mohli analyticky a chronologicky rozkrýt, nejprve se pojďme podívat v rámci první kapitoly na osoby, které stály za vaším zatčením. Dostáváme se tedy k první kapitole osoby. Důležité je totiž při rýsování té pyramidy nadefinovat si základní osoby, které se kolem případu rád vyskytují. Celá akce nepřímo ukazovala na tehdejšího ministra vnitra, plukovníka Jana Kubiceho. Pod jehož vedením byl zásah proveden. Plukovník Jan Kubice byl od ledna 1995 do prosince 2007 ředitelem UOOZ, čili Útvaru pro odhalování organizovaného zločinu, který v roce 2008, potom co odešel, se stal ministrem vnitra, tedy od roku 2011 Jan Kubice, a tento Útvar pro odhalování organizovaného zločinu převzal po Janu Kubicem v roce 2008 Robert Šlachta. Co vás tehdy vedlo k tak jednoznačnému závěru, kdy za vaším zadržením stál ministr vnitra Jan Kubice, a vlastně potvrdil se vám dodnes vaše tehdejší nařčení z propojení na jeho osobu a dalších lidí, kteří pod ním pracovali? Tak já nejdřív, než odpovím nebo začnu odpovídat na vaši otázku, jenom bych připomněl to, co jste tady, myslím, velice správně řekl teď. To znamená, že celá ta akce podle policejních zdrojů zaměstnala snad stovku, možná i přes stovku takzvaných elitních policistů. To znamená lidí, jejichž plat se šplhá někde mezi 50 a 100 tisíci. Takže ty náklady musely být enormní. A teď jenom připomenu rozhodnutí Vrchního soudu, teď to poslední, které je tedy pravomocné, které po 7 letech konstatovalo, že důkazy odposlechy jsou nezákonné, a konstatovalo, že v podstatě já jsem se měl dopustit trestného činu poškozování zájmu Evropské unie. A v té kauze Buštěhrad, tedy Buštěhradského zámku, podle Vrchního soudu mohla, ona nevznikla, ale mohla vzniknout určitá škoda z rozdílu cen ve výši 2 milionů korun. Takže to je po 7 letech výsledek toho spektakulárního obrovského zásahu těch 100 policistů. Ale jak se dostanu dál, já ani s tímto, řekněme, ubohým závěrem Vrchního soudu nesouhlasím a řeknu fakta proč. Já jenom, že se říkal o těch 100 policistech, tak aby si každý srovnal před 7 lety 100 policistů s platy 50 až 100 tisíc měsíčně a výsledek je možná škoda 2 milionů korun. Ještě možná s otazníkem. Takže jen, aby každý si to srovnal. No a teď k té osobě Kubice. Tak já jsem skutečně tehdy byl přesvědčen, že hlavním hybatelem je ministr vnitra Kubice. Po těch letech jsem to částečně přehodnotil. Nemyslím si, že by byl hlavní hybatel, ale myslím si, že tam hrál jenom takovou podpůrnou roli. Ale významnou roli hráli někteří z jeho okolí, jeho blízcí spolupracovníci, třeba tehdejší šéf toho odboru zvláštních činností, tuším, že se jmenoval Almer. Tak, a Tomáš Almer. Víte, že to je taková ta skupina lidí, kteří pracovali i na takzvané Kubiceho zprávě, což byl nejenom plukovník Kubice, ale hlavně jeho lidé Vlas, Hruška a Almer. Takže ten v tom hrál klíčovou roli. Mimochodem je popsána docela hezky v knize Kauza Rád, kterou napsal pan Kedroň. Já mu nechci dát reklamu, že je to jinak kniha dost podivná, ale má tam pasáže, které mě velice zaujaly, protože třeba je tam pasáž, jak ta plukovnice Šepková s tím svým kamarádem, plukovníkem nebo podplukovníkem Ševcovicem, k těm se také asi dostaneme, se vypravili právě přímo za panem, tuším, plukovníkem Almerem, s tím, že potřebují další techniku, tedy volně přeloženo další štěnice do dalších míst, kanceláří, bytů, pokojů a já nevím do čeho všeho. A protože oni jim to nejdřív odmítli, že ta kauza jim přišla úplně, řekněme, pochybná, založená na nulových důkazech a tak dále. Čili nejprve to bylo ze strany tohoto útvaru jakoby odmítnuto. A když tam přišla tato deputace jako té plukovnice Šepkové se Ševcovicem za tím panem Almerem, tak ti mu argumentovali, že ale jde o mě, to tam je přímo popsáno v té knize, a že o mě Bohuslav Sobotka uvažuje jako o možném ministrovi vnitra,
po volbách. A v tu chvíli je v té knize popsáno, že pan Almer okamžitě jim uvolnil, řekl, že za takových okolností tedy souhlasí s nasazením úplně všeho a uvolnil jim prostě veškerou techniku, kterou potřebovali a chtěli právě na rozšíření sledování. Čili když vycházím třeba jenom z této věci, kterou popsal, řekněme, mě nějak nenakloněný novinář, jako který je spíš na straně těch represivních složek a dlouhodobě, tak je vidět, že bohu jaká byla skutečnost, když popsal ten děj takovýmto způsobem, tedy jednoznačně svědčícím o manipulativním a řekněme selektivním přístupu. Čili nebyl to přístup, tady je trestná činnost, jaké prostředky máme použít, ale byl použit, tady jde o Ráta a ten by mohl být ministrem vnitra a my ho teda musíme zlikvidovat, aby se to nestalo. No a myslím si, že v tomto asi byl informován i ten tehdejší ministr Kubice a vy jste se ptal, proč vlastně, jaký by měl důvod. Tak když se podíváte, jak já vystupoval, jak v otázce té tehdy Kubiceho zprávy, veřejně proti právě tehdy plukovníku Kubicemu, jak jsem hodnotil jeho chování, jeho vystupování, v podstatě jednoduše zneužil svoji pravomoc a zapojil se prostě do takového politického boje formou intrikaření a zneužívání, řekněme, neověřených informací, které policie nashromáždila na řadu lidí. A jak jsem vystupoval pak i ve sněmovně vůči němu jako vůči ministrovi vnitra. Volil jsem poměrně velmi ostré výrazy a on mě měl logický důvod prostě skutečně nenávidět. Totiž ohledně pana Kubiceho bychom měli ještě připomenout, ano, právě tu legendární slavnou Kubiceho zprávu z 29. května 2006, tedy Hynek Vlas od srpna 2007, zástupce Jana Kubiceho v UOOZ ještě. Dále Jaroslav Hruška, kterého jste tu zmínil, kterého si Jan Kubice vzal už potom jako náměstka, kdy se stal jako už ministr vnitra. Mimochodem, jak Hynek Vlas, tak Jaroslav Hruška vyšetřovali vraždu zastřeleného bose pražského posvětí Františka Mrázka. A samozřejmě spolupracovali na Kubiceho zprávě také z 29. května 2006. Dále Tomáš Almer, šéf útvaru zvláštních činností, abychom to zrekapitulovali, abychom byli co nejfaktičtější. Tohle byli tedy ti lidé, kteří s Janem Kubicem tedy spolupracovali v rámci jak jeho Kubiceho zprávy, tak i v rámci přípravy na vaše spektakulární zatčení. Ovšem Jan Kubice namítal, že v reakci na jeho Kubiceho zprávu na něj podali trestní oznámení Jiří Paroube, Václav Kočka starší, Bohumír Ďuričko a právě někdejší operativec, pozdější soukromý detektiv Libor Gregor. Přičemž sám Gregor uvedl, že Kubiceho zpráva byla snůška polopravd, lží a nesmyslu. Takže Libor Gregor, ač on vlastně na vás podal to trestní oznámení, k tomu se záhy dostaneme, tak on tak úplně nebyl Kubiceho člověk vlastně, protože on od policie odešel v roce 2003, byl pod UOZ-em, tak on nebude přímo tak Kubiceho člověk. Já myslím, že jeho role je složitější, protože pan Gregor je taková zvláštní postava. On působil jako policista pod plukovníkem Kubicem. Tvrdí, že neměli spolu, že spolu dobře nevycházeli. To je taková informace, která nebyla nikým ani potvrzená, ani vyvrácena. To znamená, plukovník Kubice nikdy se k němu nevyjádřil, takže nevíme. Současně měl u policie svého bratra, který nevíme, jaké měl vazby. Současně pak přešel ale jako soukromý detektiv a v podstatě pracoval do značné míry taky pro policii a pro lidi z policie. Takže ono je to takový propletenec. Ono možná je i pravda, že třeba osobně se s panem Kubicem úplně rádi neměli, ale s některými lidmi z jeho okolí určitě měl velice dobré vztahy, když ne on, tak jeho bratr. Takže tam mimochodem jeho syn je, nebo byl také u policie, to je taky popsáno v nějaké knize, myslím tím toho pana Gregora. A otázka je, co vedlo jeho k podání toho trestního oznámení, protože já si myslím, že on pracuje hodně na zakázku. Takže nemyslím si, že on je
typologicky člověk, který by šel podat trestní oznámení jen tak pro nic za nic, i když on se tak tváří, ale on je v podstatě, ho to živí. No. Takže si myslím, že jeho si vždycky někdo najme na takzvaně špinavou práci a on ji jde udělat. Tím okolnostem ohledně trestního oznámení se v zápětí dostaneme, ale já bych se vás zeptal ještě na jednu věc. Totiž 20. února 2008 Jan Kubice založil spolu s jeho bývalým náměstkem Hinkem Vlasem bezpečnostní agenturu s názvem SUP SA. Sámová ulice 410/28 Vršovice Praha 10, která funguje až dodnes. Věděl jste o tom? Něco jsem o tom zaslechl, nebo ale v nějaké podrobnosti neznám, ale vím, že prostě nějakou dobu tato, řekněme, společnost pracovala a nějak matně si vzpomínám, že také fungovaly v rámci nějakých kauz. Doktor David Rath, bývalý poslanec ČSSD, ex-ministr zdravotnictví, ex-hejtman Středočeského kraje, taky hostem u nás na Svobodném vysílači. My si zahrajeme písničku od mikrofonu a zdraví Vítek a po ní budeme pokračovat dál. Hezký večer. Doktor David Rath, člen České suverenity Jany Wolfové, je hostem u nás na Svobodném vysílači. Posloucháte Hovory u klábosnice, o kterých vás zdraví Vítek a my pokračujeme dále v kauze David Rath. Ocitáme se půl roku před vaším zatčením. Je 14. října 2011 a setkáváme se s detektivem Liborem Gregorem, o kterém jsme se tu bavili. Stručně, kdo je Libor Gregor? Libor Gregor mezi lety 1980 až 1986 pracoval u státní bezpečnosti. Ze služebního poměru 6. odboru 5. správy STB byl propuštěný 30. září 1986. V 90. letech minulého století začal pracovat pod Janem Kubicem v rámci UOOZ a od policie odešel v roce 2003, na Čech se stal soukromým detektivem. Je tedy 14. října 2011 a v tento den přichází soukromý detektiv Libor Gregor, dříve operativec UOOZ, s trestním oznámením na vaši osobu a ačkoliv bydlí v Kladně, přichází do Brna a trestní oznámení s ním se píše první náměstek nejvyššího státního zastupitelství Igor Stříž. V čem bylo podle vás výjimečné to trestní oznámení podané v Brně 14. října 2011? Bylo na něm něco zvláštního už ze samotné podstaty, když odhlédneme tedy od té lokality 200 km od místa jeho bydliště, že se rozjel takto do Brna a kdo s ním to trestní oznámení zapisoval? K tomu se za chviličku dostaneme. Mně se jedná jenom v rámci obecní roviny, co byste komentoval v rámci tohoto trestního oznámení? Tak nejprve bych vás trošku opravil. Já nejsem členem suverenity Jany Wolfové. Já s ním spolupracuji, kandidoval jsem za ní. Jana Wolfová, mohu říct, že jsme přátelé. Tak já jsem to takhle uměl spojit, to se omlouvám. Takže nejste členem. Ne. Oba dva jsme, řekněme, máme kořeny v sociální demokracii. Oba dva jsme nakonec sociální demokracii v podstatě museli opustit. Čili to je jenom na upřesnění. Ale teď k tomu vašemu důležitější části. Tedy zde bych se opřel o slova předsedy Senátu Vrchního soudu doktora Zelenky, který teď při jednání v toho Vrchního soudu po výslechu pana Gregora doslova mu řekl, že soudí a teď nevím, jestli 30 nebo 40 let, no prostě několik desítek let, a že se za celou svoji kariéru nesetkal s tím, že by někdo jel podat trestní oznámení na nejvyšší státní zastupitelství a přijal ho a to trestní oznámení sepsal první náměstek nejvyššího státního zástupce. Čili to řekl, prosím, zkušený dlouholetý soudce, předseda Senátu, který pak mě odsoudil, ale i toto v podstatě ho vyvedlo, dá se říct, z míry a vyjádřil nad tím pochybnosti a podiv. Já se k tomu mohu vyjádřit jedině podobným způsobem, to znamená, je to naprosto absurdní situace. Prostě ať si to každý vyzkouší, tak, jak to líčí pan Gregor, to znamená, že se vypravil z Kladna do Brna na svoje náklady, tam jenom čekal na prvního náměstka, který ho přijal, sepsal s ním v podstatě trestní oznámení, ale to trestní oznámení to vzbudilo podiv také na tom vrchním soudu, protože je v podstatě psáno typem, slyšel jsem v hospodě od nějakého člověka, nevím, kdo to byl, jak se jmenuje, nemám na něj žádný kontakt, ale že se údajně má něco chystat. Takže ať si někdo zkusí jít
prostě nejenom na vrchní státní zastupitelství, ale řekněme k tomu obyčejnému policistovi podat takovéhle trestní oznámení, tyhle ten ho obratem vyhodí a řekne, že si z něj dělá legraci, co to je za oznámení. Někde jsem slyšel, nevím kde, nevím od koho, nevím proč, jak co, ale že ti a ti lidé něco mají připravovat. No, takže tahle pohádka je snad méně uvěřitelná než třeba pohádka o červené karkulce nebo já nevím, o princezně na sedmi trpaslících. Prostě to je úplná báchorka. A samozřejmě já od člověka, který mě to řekl úplně na rovinu, který zná toho prvního náměstka nejvyššího státního zástupce, pana doktora Stříže, zná ho dlouho, protože spolu chodili na fakultu, tak mě řekl, že se ho na to konkrétně ptal, protože mu to přišlo taky jako neuvěřitelná báchorka. A ten mu doslova měl říct, toto celé jsem udělal na základě žádosti paní doktorky Bradáčové, to znamená, ta mě požádala, abych přijal toho pana Gregora, abych to s ním sepsal, co mě řekne, a abych to pak poslal k ní do Ústí nad Labem. Čili já jsem dokonce navrhoval soudům, jak krajskému, tak vrchnímu, aby tohoto člověka pozvali prostě jako svědka, aby to buď potvrdil nebo vyloučil, samozřejmě pod utajenou identitou, protože pan doktor Stříž ví, o koho se jedná, takže tam samozřejmě utajená identita nepomůže a on ví, komu to řekl, takže samozřejmě, když pak bude chtít, tak to řekne i paní doktorce Bradáčové, ale samozřejmě ten člověk by se vystavil poměrně velké možnosti šikany ze strany státních zastupitelů a dokonce si myslím, že už dneska takové šikaně čelí. Takže samozřejmě ta utajená identita by ho chránila jen částečně, protože samozřejmě pokud jdete proti takto vysoce postaveným lidem přímo z těch represivních složek, tak vám moc ta utajená identita nepomáhá. Takže ale aspoň by to bylo něco a říkal jsem si, že třeba by při té utajené identitě se nebál prostě to, co řekl mě, říct i příslušnému soudu. Protože toto je skutečně skandální a tohle by bylo třeba na odvolání doktorky Bradáčové prostě z funkce. To je zneužití pravomoci par excellence. Takže Libor Gregor se vypravil z Kladna do Brna na nejvyšší státní zastupitelství a trestní oznámení s ním sepsal Igor Stříž, první náměstek nejvyššího státního zastupitelství v Brně. Proč se vydal z Kladna až do Brna? Libor Gregor uvedl, že nevěřil středočeským policistům. Například bývalý středočeský policejní ředitel Václav Kučera vás pozval na oslavu jeho 50. narozenin. Myslíte, že Libor Gregor neměl důvod se domnívat, že by tyto vaše osobní přátelské vztahy s bývalým policejním prezidentem středočeským mohly zohlednit vývoj té kauzy, pokud by právě podal v Kladně, které spadá pod středočeský kraj? To je opět úplně absurdní, je to opět báchorka. Tak zaprvé, já jsem s tím krajským ředitelem neměl žádné přátelské vztahy, ale samozřejmě jako krajský úřad a středočeská policie mají některé styčné body, tak logicky, když pan ředitel dělal oslavu 50. veřejnou, tak tam pozval několik set lidí a mezi těmi několika sty pozvanými byl i hejtman středočeského kraje. Já jsem tam strávil, pokud si vzpomínám, asi tak jednu hodinu. Takže jsem mu poblahopřál, předal mu tuším, já nevím, jestli kytici nebo něco takového za středočeský kraj. Připil si s ním a snědl dva chlebíčky a jel jsem pryč. Čili my jsme nebyli žádní přátelé, že by jsme jezdili spolu na výlety, na dovolené, chodili za holkama nebo něco podobného. Čili naprosto formální, tak, jak jsem se potkal se stovkami jiných lidí prostě z různých složek státu, tak jsem se potkal párkrát, nebo respektive zcela výjimečně s panem šéfem krajským policie. Pražského šéfa policie jsem vůbec neznal. Čili klidně to mohli dát do Prahy, když už chtěli, protože jasně, část takzvané trestné činnosti probíhala i na úrovni Prahy. Ano. Třeba Konstruktiva právě sídlí v Praze. Ano. Řada těch dalších firm také.
Čili opět Báchorka, já vám to můžu říct, že Báchorka podtržená, protože já po 7 letech, kdy skutečně jsem se setkal s flagrantním, ale skutečně flagrantním střetem zájmu, kdy třeba soudce Pacovský je provázán se svým strýcem, advokátem Pacovským, a stejně přesto, že jsou to rodinní příslušníci, sám advokát Pacovský řekl, že moje kauza jim rozvrátila nebo zasáhla zásadně do rodinného života a vztahu. Přesto je to vyššími soudy hodnoceno, že nejde o žádnou podjatost nebo žádný střet zájmu. Tak v situaci, kdy někdo prostě na podkladě, že jste někomu poblahopřál k 50, rozhodne, že to pošle někam úplně jinam v rozporu se zákonem a s ústavou, tak to si myslím, že je další z těch bodů, který svědčí o naprosté, řekněme, manipulativnosti a protizákonnosti celého toho procesu. Tak, abychom nepřetrhávali nic, takže tu máme detektiva Libora Gregora Skladna, který jel až do Brna. To je kousek, něco přes 200 kilometrů. Prosím, na vlastní náklady. Na vlastní náklady. Tam se psal trestní oznam, tak asi si třeba vydělal, že jo? No, tak on tvrdil, že ta motivace byla, že když té hospodě to slyšel, no, tak si řekl, že to teda půjde oznámit. Takže on se vydal, tedy vypravil do Brna, to je něco přes 200 kilometrů, tam se psali trestní oznámení, které začalo řešit Ústí nad Labem. Takže detektiv Skladna odjede do Brna a trestní oznámení v Brně z Brna začne řešit Ústí nad Labem. To je zcela běžné v úzovkách. Mimochodem, následný postup vyšetřujících policistů zbuzuje také velká podezření, protože potom 14. říjnu 2011 tak policisté sepsali úřední záznam 3. listopadu 2011 a v tomto úředním záznamu byli aktéři údajné trestné činy i chystané skutky přesně pojmenované. A teď je podezřelé, že takzvané číslo jednací, které se standardně generuje automaticky, že jo, tak bylo v tomto případě dopsané rukou. A o den později vyšetřovatel Pavel Ševcovic podepisuje záznam o zahájení úkonů v trestním řízení, podle kterého totožnost pachatelů zatím nebyla ustanovena. Takže nejprve policisté sepsali úřední záznam na základě trestního oznámení detektiva Libora Gregora se jmény všech osob, ale den na to vyšetřovatel Pavel Ševcovic podepisuje trestní řízení, kde ale totožnost osob není známá. První zvláštnost. A automaticky generované číslo jednací bylo v tomto případě dopsané rukou den na to, což je druhá zvláštnost. Nepřijde vám tento postup krajně podezřelý také? Tak moji obhájci na to zjistili ze spisu. Velmi je to zarazilo, protože to svědčí opět o podivných praktikách policie. Jeden den ví, kdo to udělal, a druhý den následující najednou neví, kdo to měl udělat. Takže oni na to samozřejmě upozornili opakovaně soudy a soudce a následovalo hluboké mlčení. Nikdo ze soudů a soudců tohle nevysvětlil. A ani si nepozval ty policisty k tomu, aby ti policisté vysvětlili, jak je to něco takového možné. Čili opět je to jeden z mnoha, tam není pár, ale mnoho takovýchto podivností, de facto svědčících o manipulaci s tím trestním řízením. To už se dostáváme k další ústřední postavě, kterou byla tehdejší krajská státní zástupkyně Lenka Bradáčová. Lenka Bradáčová díky vašemu případu povýšila z Ústí do Prahy, jednoduše z krajského státního zastupitelství na vrchní státní zastupitelství. Ale než se dostaneme k Lence Bradáčové, rozveďme osobu jménem Daniel Volák. To je taky zajímavá taková postavička. Vynořily se totiž informace kolem této osoby. Bývalý ministr spravedlnosti Jiří Pospíšil jmenoval Daniela Voláka svým náměstkem v dubnu 2011. Měl na starosti vězeňství a od následujícího ministra spravedlnosti Pavla Blažka ODS měl Daniel Volák měsíční plat 98 228 korun a k tomu odměnu 140 000 korun za rok 2012. Tak tento Pospíšilův, poté Blažkův náměstek Daniel Volák, měl probírat v zachycených odposleších jmenování Lenky Bradáčové po Vlastimilu Rampulovi s lobbystou Ivory Tygem i Janou Naďovou. K té se později vrátíme. Daniel Volák se k vám také opakovaně vyjadřoval, že rozhodně nemáte žádný fešácký kriminál, rovněž kritizoval vaše návrhy o zlepšení podmínek vazebně stíhaných osob a tak dále. Co říkáte na tyto konexe s lobbysty daných osob Daniela Voláka? Tak začnu tou doktorkou Bradáčovou, protože
Po těch 7 letech jsem na základě mnoha informací dospěl k závěru, že ona a ministr Pospíšil, respektive ministr Pospíšil a ona, protože ona mu dělala poradkyni, ona byla tehdy poradkyní ministra Pospíšila, což je taky zvláštní, že takzvaně nezávislý státní zastupitel. Vemte si, dneska lidé chodí na náměstí a bojují takzvaně za nezávislost státních zastupitelů, ale to, že jste poradcem ministra, to nejste tím pádem nezávislí, to jste naopak závislí na tom, komu radíte, že jo? Tak si poradce, tam už ta vazba té závislosti je enormní, že jo? Tak zjevně... No, vykonávala souběžně dvě funkce, krajská, státní zastupitelka, zároveň poradkyně Jiřího Pospíšila, jo? Přesně tak, aha, přesně tak. Takže to bylo, prostě to nikomu jako nepřijde divné. Jasně. Tak tehdy musím vzpomenout na slova současné ministryně spravedlnosti Marie Benešové, která mě na podzim roku 2011 v Kladně na okresní konferenci České sociální demokracie varovala doslova s tím, že její známí kamarádi z Ústeckého státního zastupitelství jí donesli, že doktorka Bradáčová dostala od ministra Pospíšila úkol vytvořit nějaké dostatečně alarmující, výbušné, zničující, chcete-li, kauzy na hejtmany ze sociální demokracie, protože se blížily ty krajské volby v příštím roce, v roce 2012, a že jedním z těch, který byl vytipován jako osoba, na kterou se mají zaměřit, jsem byl právě já. Tak mě doslova říkala, ať si na to dám pozor a ať varuju lidi kolem mě, protože ona má zprávy, že takzvaně lidově řečeno jdou po nás, respektive chtějí něco i vytvořit, najít, vyšťourat, to je jedno, ale že prostě máme být enormní opatrní, protože na tom se pracuje. Takže vycházeje, mimochodem také jsem navrhoval soudům, ať pozvou Marii Benešovou na výslech, protože jsem chtěl, aby tato svá slova, která mě tehdy řekla, buď potvrdila nebo vyvrátila, to je prostě samozřejmě na ní, nevím, jestli si po těch 7 letech by na to vzpomněla, ale mě to řekla tehdy úplně natvrdo, najisto. Druhou osobou, která byla v hledáčku, byla tehdy hejtmanka Ústeckého kraje. Takže hovořila doslova o mně a o ní. A to byl kdo je ještě, jak jsem připomněl? Vaňhová, tak, kolegyně Vaňhová. Takže oni dokonce s paní hejtmankou Vaňhovou pak nějak spolupracovali, myslím tím Marii Benešovou a tu hejtmankou Vaňhovou. Ale prostě faktem je, že paní doktorka Bradáčová byla poradkyní ministra Pospíšila, faktem je, že mě to doktorka Benešová tehdy takto říkala a faktem také je, že paní doktorka Bradáčová má osobní intimní vazby na jistého pana Petra Vincence, což tehdy byl, teď nevím, jestli podplukovník nebo plukovník u toho UOFK, tedy u té složky, která to vyšetřovala. A překvapivě si představte, že tento člověk vedl tým složený z podplukovnice Šepkové a Ševcovice. Čili to byl takový trojčlenný tým, kde vedoucí byl ten pan policista Vincenc, měl k ruce tyto dva policisty a přímo to celé dál řídila doktorka Bradáčová. A už tehdy ten policista Vincenc s paní Bradáčovou měli k sobě blízko. Oni tvrdí, že ne, že se dali dohromady až později, ale já mám opět ze zdrojů od policie, že už tehdy, jak si byli spolu nějak minimálně v přátelských vztazích, mimochodem dnes spolu žijí, tam nevím, jestli dnes, ale mám potvrzeno od nejvyššího státního zastupitelství, že minimálně, tuším, v loňském roce spolu žili, že jsou skutečně partneři. A pan Vincenc, když za takových nevyjasněných okolností opustil policii v průběhu tohoto vyšetřování,
takzvaně na vlastní žádost, tak působil v několika pozicích, kde byly různé takové pochybnosti, skandály, až najednou dnes je bezpečnostním ředitelem Penty, té Penty, která má extrémní zájem o také ve zdravotnictví, že jo, mimochodem ovládá doktora Maxe, tu síť lékáren, a samozřejmě chtěla privatizovat řadu nemocnic, třeba tu litoměřickou, ale pozor, dostala se i k Vrchlabské nemocnici, k Sušické nemocnici, která teda končí velmi špatně, tam ta Penta totálně selhala. A velké aktivity má ve zdravotnictví na Slovensku. A tento člověk, Vincenc, jim dělá bezpečnostního ředitele. Otázka je, nekupuje si takto Penta v podstatě beztrestnost a určité krytí ze strany vrchního státního zastupitelství v Praze? Totiž tehdy nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman, ještě klenci Bradáčové, tak Pavel Zeman podal personální návrh na jmenování Lenky Bradáčové do Prahy. Premiér Petr Nečas její jmenování odmítal, naopak Jiří Pospíšil ano, a tak byl odvolaný Jiří Pospíšil v červenci 2012, tedy 2 měsíce po vašem zatčení, nastoupil Pavel Blažek, který zřídil vyšetřovací komisi, a tato komise zkoumala ten personální návrh Pavla Zemana ohledně jmenování Bradáčové do Prahy. Té komisi předsedal zmíněný Pospíšilův, později Blažkův náměstek Daniel Volák, a nakonec byla Lenka Bradáčová do Prahy jmenovaná od července 2012, tedy 3 měsíce po vašem zatčení. Čili kdybychom si to měli shrnout, expremiér Nečas spolu s Janou Naďovou a lobbystou Ivo Rittigem, jehož advokátem byl Vlastimil Rampula a náměstek Daniel Volák, Lenku Bradáčovou nechtěli, naopak předchozí ministr spravedlnosti Jiří Pospíšil, následní ministr spravedlnosti Pavel Blažek a nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman Lenku Bradáčovou do Prahy chtěli. Nakonec byla do Prahy jmenovaná. Pokud bychom uvažovali na základě premise, že Lenka Bradáčová se vyšvihla do Prahy díky kauze Rád, tak ten její postup nebyl tak úplně jistý, protože ti, kteří nechtěli Bradáčovou v Praze, Vlastimil Rampula s vazbami na Ivo Rittiga, Daniel Volák s vazbami na Ivo Rittiga a Jana Naďová s vazbami na Petra Nečase, tak se ti to tři domlouvali v těch zachycených odposleších proti Lence Bradáčové, takže ten její postup nebyl tak zase úplně jistý. To je asi pravda. A proto potřebovala taky nějakou tu, řekněme, silnou kauzu, protože potřebovala takzvaně to veřejné mínění. Mimochodem, to si myslím, že byl nějaký plán, možná otázka, do jaké míry domyšlený a dopracovaný ze strany toho ministra Pospíšila, který chtěl i vyměnit, respektive nahradit v budoucnu Petra Nečase. Čili já si myslím, že tam se střetlo několik najednou věcí a já jsem se hodil. Prostě jednak jsem se hodil jako jeden z nejviditelnějších politiků sociální demokracie, to znamená jednoduchá logika. Ukážeme jako korupčníka a díky tomu sociální demokracie prohraje krajské volby, nebo minimálně oslabí v těch krajských volbách, protože budeme říkat, podívejte, jak kradou, zjednodušeně řečeno. Současně se to hodilo ministrovi Pospíšilovi, protože on bude za hrdinu toho bojovníka s tou korupcí, takže v ODS posílí vůči Nečasovi a myslím si, že on už dobře věděl, že se schromažďují také materiály už tehdy na Petra Nečase a Janu Naďovou, takže otázka je, jestli dokonce v tom neměl on i nějaké prsty. Takže on už dál kalkuloval s tím, že on pak díky tomu bude ten, který nahradí Petra Nečase. A samozřejmě Lence Bradáčové bylo naznačeno, že pokud ona dostane takovouhle velkou rybu, tak se před ní otevírá zářná a rychlá kariéra v rámci systému státního zastupitelství, takže opustí Ústecký kraj a minimálně skončí v Praze. Jako to ale není asi konečný cíl a konečná stanice. Čili já si myslím, že tady už se hrálo několik her a máte pravdu, že tam byla asi i válka těch dvou křídel v ODS, teda chcete-li toho křídla Pospíšilova a křídla v podstatě toho Nečase. Jasně. A každé bylo podporováno nějakými v uvozovkách silnými hráči. To křídlo pana Nečase
čase právě třeba tím Rittigem a těmihle lidmi kolem něj. A to Pospíšilovo křídlo zase určitými skupinami, které se točí kolem Pospíšila. Mimochodem Ivo Rittigovi měl vynášet informace i později zatčený důstojník z útvaru pro odhalování korupce Radek Holub a ani jeho šéf Jaroslav Wild o tom prý neměl žádné ponětí. Doktor David Rath, bývalý poslanec ČSSD, ex-ministr zdravotnictví, ex-hejtman Středočeského kraje, tak je hostem u nás na Svobodném vysílači. My si zahrajeme písničku od mikrofonu a zdraví Vítek a po ní budeme pokračovat dál. Hezký večer. Doktor David Rath, který spolupracuje se stranou Česká suverenita Jany Wolfové, je hostem u nás na Svobodném vysílači. Vítek vás zdraví od našeho mikrofonu a pokračujeme dále. Myslíte, že byla Lenka Bradáčová tedy k celé této monstrózní akci předem vytipovaná, že slib kariérního postupu u ní fungoval jako motivace k silné angažovanosti ve vašem případu, kdybychom to tady ukončili, tuto kapitolu? Já si myslím, že ona má velmi vysoce vyvinutou, a to neříkám nějak ve zlém nebo kriticky jsem hodnotil ty její nestandardní kroky v rámci toho vyšetřování, ale ona je velmi ambiciózní, což beru jako spíš plus než mínus. Čili vytipovali jako ambiciózní, mimochodem mě říkal Jiří Paroubek, že ještě v době, kdy nějak končil s premiérstvím, tak i ona se snažila k němu dostat a v podstatě přes lidi z Ústí nad Labem de facto slibovala jakousi spolupráci se sociální demokracií právě za nějaký možný příslib kariérního růstu. Jo? Takže v ní ta ambicioznost, ten takzvaně chuť jít nahoru, chcete-li přes mrtvoli, tak v podstatě je. A prostě ona jenom využila příležitost, která se jí otevřela, a řekněme, stala se velmi brzy tím rozhodujícím aktivním hráčem. Já si myslím, že o ní ještě uslyšíme. Já sám ji tipuju na českou Čaputovou, protože ona je propojená prostě s americkými složkami. Víte, že se účastnila nejenom oficiálních známých návštěv v Americe na FBI a v dalších věcech, ale samozřejmě i takových těch podivných výletů státních zástupců na americké vojenské základny v Afghánistánu, kde dodnes nevíme, co tam, jak se ti naši státní zástupci... Tam bylo hodně státních zástupců, tam jezdilo. Ano, co tam dělají, čili tady pravděpodobně, víte, teď bych odbočil. International Visitors Leadership, mimochodem, v rámci Ameriky. Já bych teď připomněl takový starý příběh, je starý zhruba 2000 let, jo. Odehrál se v tehdejší Palestině a je hezký v tom, že tam máte vlastně čtyři důležité aktéry, že jo, jakéhosi Ježíše, pak tam máte Piláta Ponského, pak tam máte krále Heroda, krále Židů, a pak tam máte ty farizejské, což jsou vlastně něco jako vláda, ti kněží, kteří to tam jako spravovali. A teď si vemte, jaká je situace u nás. Pilátem Ponským, tedy velvyslancem toho římského impéria, tedy římským prokurátorem. On se takhle přece i v té Bibli tuším nazývá prokurátor Judeje, že jo? Takže tím římským prokurátorem byl ten Pilát Ponský. Král Herod je něco jako náš prezident, farizejští jsou něco jako naše vláda, takže já to říkám trošku s nadsázkou, ale co tím chci říci, že tady v podstatě tento impérium, americké impérium, uplatňuje svoji moc a svůj vliv hodně právě přes ty prokurátory, protože oni už od těch biblických dob ví, kdo má tu skutečnou moc v těch provinciích. Mimochodem, vedle Lenky Bradáčové Pavla Zemana se toho vládního amerického programu financovaného americkou vládou International Visitors Leadership, tak se tohoto programu účastnil i olomoucký státní zástupce Ivo Ištván, a dokonce i Igor Stříž, první náměstek nejvyššího státního zastupitelství. To znamená, že mnoho lidí absolvovalo tento americký vládní program International Visitors Leadership. To je jenom tak na okraj. Mimochodem, nepřijde vám to zvláštní, že prokurátoři svobodné, takzvaně svobodné a nezávislé země jsou školeni prostě mocenskými složkami, chcete-li, dnes se tomu někdy říká Deep State. Ano, Deep State, přesně tak. Spojených států amerických. My jsme to řešili právě s Renatou Vesec
Sovětskou s jejím odvoláním v roce 2010 právě těmito skupinami, které po ní nastoupily, takzvané Pospíšilovy skupiny. To mohlo taky hrát určitou roli v rámci jejího odvolání v roce 2010 z nějakých takových záhadných důvodů. Nikdo nevěděl ani pořádně proč, v rámci také vyrobené kauzy ohledně justiční mafie takzvané a tak dále. Jo, to já si myslím, že je to ale docela jasné. Že jo. Tady jste to naznačil, že ono, víte co, v žádném prostředí nemůžete najít nikoho, kde je úplný solitér. Bohužel já jsem trochu solitér byl, taky jsem, všimněte si, na to doplatil ze všech nejvíc. Právě proto, že já nemám názory ani pro americké, ani proti americké. Já nemám názory ani pro ruské, ani pro proti ruské. Můžete to definovat, přesně tak. Ale tím pádem se v podstatě jakoby nemám ani, mám hodně nepřátel a nemám žádné moc vlivné přátele. Zatímco tito lidé se na někoho napojili. Jak jsem to mohl sledovat, Renata Vesecká byla loajální k českému státu, ano, a řekněme k českým představitelem. Můžeme si říci, jestli vždycky to bylo prostě, nebo vypadalo to vždycky dobře, ale bylo to prostě součástí naší vlády. Zatímco tady tato skupina vypadá, že loajální americkému Deep Stateu a jeho zájmům, čili není loajální v podstatě české vládě a voleným českým politikům, ale je loajální nějakým nevoleným anonymním úředníkům, kteří ovládají ten Deep State ve Spojených státech. Mimochodem, připomeňme ještě setkání Lenky Bradáčové, Roberta Šlachty a Václava Moravce z České televize na setkání v červenci 2013 v restauraci U přístavu u Malé řeky 623 v pražské Zbraslavi, Praha 5. Jsou docela taky zajímavé náhody. Slyšel jste o tom setkání? Ano, dokonce jsem viděl i fotky. Takže zase nepřekvapuje mě to, protože víme, že ta moc je uplatňována nejenom pomocí represe, ale aby ta represe mohla dobře fungovat a mohla dobře zneužívat ty své pravomoci a tu svoji moc, tak musí mít na své straně mainstream, novinářský mainstream. Takže, protože novináři místo toho, aby je hlídali a byli takzvaně hlídací psi těch represivních složek, tak naopak s těmi represivními složkami kooperují a de facto s nimi kolaborují, chcete-li. A to takovým způsobem, že prostě kryjí jejich prostě zneužívání moci, ohýbání zákonů, selektivní spravedlnost, nebo chcete-li nespravedlnost. A v podstatě to všechno ten mainstream de facto toleruje a kryje. Takže díky tomu se vytváří jakýsi mocenský blok mezi určitými vnitřními skupinami uvnitř státního zastupitelství, policie a některými novináři z toho mainstreamu především. Tedy první náměstek Igor Stříž, stejně jako Ivo Ištván z nejvyššího státního zastupitelství, olomoucký státní zástupce, ale i další zpřízněné osoby vedle Lenky Bradáčové i šéf UOZ Robert Šlachta a třeba Pavel Zeman. Všechno to jsou lidé, které do funkcí obsadil bývalý ministr spravedlnosti Jiří Pospíšil z Plzně. Stejně jako Jaroslav Hruška třeba, bývalý náměstek Jana Kubiceho řídil plzeňskou expozitoru UOZ a po Jaroslavu Hruškovi, náměstkovi Jana Kubiceho, plzeňskou expozitoru UOZ řídil průkovník Karel Mikuláš. A Karel Mikuláš, který se poté stal osobním pobočníkem Pavla Zemana, který také začínal jako obvodní státní zastupce v Plzni. A Pavel Zeman navrhl personální postup Lenky Bradáčové z Ústí do Prahy. Zase tu definujeme vazby základní množiny osob, které se seskupují kolem Pavla Zemana a Lenky Bradáčové. Nepřijde nám to při nejmenším zarážející. Musíme se nad tím zamyslet. Dále celé vyšetřování dostal na starost detektiv protikorupční jednotky Petr Vincenc, který má úzké přátelské vazby s Lenkou Bradáčovou. Petr Vincenc od dubna 2012, tedy měsíc před vaším zatčením, pracoval pro společnost Centropol Energy a aktuálně je bezpečnostním ředitelem společnosti Penta. Abychom to rekapitulovali. Penta třeba usiluje o privatizaci litoměřické nemocnice, jmenovali jsme tu Vrchlabí, Sušice a tak dále. Navíc Lenka Bradáčová byla dříve poradkyní Jiřího Pospíšila, abychom rekapitulovali.
dělali ty věci a zároveň vykonávala funkci souběžně s tímto poradenstvím a vykonávala funkci krajské státní zastupitelky. Dále místo předsedkyně krajského středočeského soudu Martina Kasíková byla také poradkyní Jiřího Pospíšila a její manžel Pavel Kasík byl náměstkem ekonomicko-správní sekce ministra spravedlnosti Pavla Blažka od července 2012. Mimochodem Pavel Kasík měl plat 94 tisíce měsíčně a od Pavla Blažka za rok 2012 obdržel odměnu 80 tisíc korun. Do jaké míry myslíte, že byl sám Jiří Pospíšil ve vaší kauze zapojení, jsme si prozradili. Jakým způsobem myslíte, že byl do celé záležitosti zaangažovaný tehdejší policejní prezident Petr Lesy? Toho jsme tu ještě nejmenovali, protože právě Petr Lesy přemluvil detektiva z protikorupční jednotky Petra Vincenze, aby ještě pár měsíců v oddělení setrval. A ČSSD Petra Lesyho i hned po vašem zatčení vyzvala k rychlému a podrobnému vysvětlení. Takže co k této osobě ještě? Myslím, musím říct, že nemám žádné poznatky, informace, které by směřovaly mimo toho, co jste říkal, tak nemám nějaké další speciální poznatky k této osobě. Já bych možná ještě vás přeruším, omlouvám se, ale Petr Lesy právě odměnil 4 detektivy z Martincova útvaru pro odhalování korupce a finanční kriminality, co vyšetřovali váš případ, po 15 tisících. Dostala se k vám třeba tahle informace? Tak teď, když jste to řekl, tak si matně vybavuji, že jsem něco takového v médiích zachytl, ale já jsem tomu nevěnoval, přiznám se, větší pozornost, už také kvůli tomu, že jsem to bral jako jenom součást toho už připraveného, dobře připraveného a zrežírovaného mediálního cirkusu. Musím tedy tady vyseknout poklonu paní Lence Bradáčové, protože ta sice naprosto pošlapala a porušila zákon o státním zastupitelství, který jasně říká, že státní zastupitelé mohou informovat, ale za jakých okolností a jak, to znamená objektivně ctít presumpci neviny a tak dále. Ona od první minuty, kdy jsem byl zadržen, tak zásobovala média vyjádřeními typu byl chycen při činu. Mimochodem, kde je ta... Nebylo tam řečeno typu máme za to, nebo jo, myslíme si, že spáchal čin, ale ona to říkala jako jasnou hotovou věc. Věc byl chycen při činu, převzetí úplatku, jo, a tak dále. Čili ona... tou, řekněme, nadměrnou informovaností médií, jednostranou informovaností médií, kde naprosto nectila ústavní princip presumpce neviny, to znamená ne vyšetřujeme, ne děláme, ale byl, stalo se, je to tak, to znamená nabudila ta média takovým způsobem, že ještě ty ohlasy de facto ovlivňují tu kauzu až dodnes, protože samozřejmě to z té paměti těch lidí nevygumujete. Každý vnímáme média do značné míry periferně a když z několika míst na vás hrne něco jako fakt, tak většinou nemáme důvod o tom pochybovat. Takže ona velmi mistrně, přestože opět jaksi pošlapala svoji profesní povinnost, svoji profesní etiku, dokonce zákonnou povinnost, tak to nikdo neřešil. Samozřejmě její nadřízení všechno tohle pokryli, přikryli a tváří se, že to je přece v pořádku. Takže opět přece krásný ten důkaz té nezávislosti toho státního zastupitelství. To by bylo tedy vše k personální části případu, o kterém jsme se bavili před písničkou. Abychom si narýsovali základní vazby osob, které se kolem kauzy Davida Ratha pozoruhodně točily a vždy na ně narážíme. Osoby definované jako takzvaná Pospíšilova skupina, tedy vrchní státní zástupkyně Lenka Bradáčová, Petr Vincenc, olomoucký státní zástupce Ivo Ištván, nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman, jeho náměstek, ne, respektive náměstek nejvyššího státního zastupitelství Igor Stříž, s nitkami k osobám z Plzně, kolem Jana Kubiceho, Jaroslav Hruška, Hinek Vlas, detektiv Libor Gregor, ti jsou odinut, ale Pavel Zeman také začínal v Plzni mimochodem. Toť stručná rekapitulace, totiž vždy na konci všech kapitol budeme rekapitulovat. Představili jsme si tedy a zasadili jsme do tohoto příběhu konkrétní osoby, které v něm hrají hlavní roli. Doktor David Rath, bývalý poslanec ČSSD, ex-ministr zdravotnictví a ex-hejtman Středočeského kraje, nyní člen české suverenity Jany Wolfové. Jsem vy stále posloucháte Svobodný vysílač, od kterého
vás zdraví Vítek a David Rád samozřejmě zůstane naším hostem i nadále v druhém, třetím i čtvrtém díle, které budeme vysílat ve středu a příští týden v pondělí a ve středu. Takže čtyřikrát se setkáme s Davidem Rádem, protože ta kauza je velmi komplikovaná. Mnoho vrstva, je tam mnoho větví, které musíme prozkoumat, které musíme projít a které musíme i zhodnotit. Takže těch věcí je tady skutečně spousty, takže my se s vámi dnes rozloučíme a příště budeme pokračovat v dalších záležitostech, které budou odkrývat kauzu doktora Davida Ráta. Vítek vás zdraví ze Svobodného vysílače, přeju příjemný a ničím nerušený večer. Samozřejmě navštivte naši stránku svobodný-vysílač.cz anebo youtube.com/c/svobodný-vysílač archiv, jedno slovo, a tady prosím sdílejte naše pořady a hlavně tento pořad, protože je důležité, abychom vybalancovali ten pokřivený mediální prostor, který tady vzniká z pozice tady mainstreamu, a tento prostor je velmi jednostranný v neprospěch doktora Davida Ráta. A to je velmi špatně. Není mu daný žádný prostor v médiích, v českých médiích. Je už zločinec, je ocejchovaný a prostě je to dané. No a to právě my musíme měnit. Musíme se pokoušet měnit tento mediální prostor, mediální pole, informační pole. A proto jsme tady my, Svobodný vysílač. Takže to by bylo všechno, ještě jednou přeju příjemný večer.